Vážené obecenstvo, vítám vás zase krásně úžasně u dalšího Wolfensteinu, neboli Return to Castle Wolfenstein s modem Return to Castle Wolfenstein. Dneska tady máme třetí epizodku a bohužel jsem dneska trošičku malinka to trošku naprnutej. Hned vysvětlím proč. Ten důvod je úplně jednoduchý. Je to z toho důvodu, že prostě no, ten Wolfenstein moc nebere views a no, mě se potom do toho moc nechce. Když mě ta hra baví, chci v tom pokračovat, ale prostě... Toto jako je trošičku jakože no, to trošku sráží tu morálku a... Jo, se mi zdálo. To trochu sráží tu morálku a pak se mi nechce v tom pokračovat, víte co myslím. No ale jako, the show must go on a já budu v tom pokračovat, dohraju to úplně celý, co jsem slíbil, to dodržím. Potom tady mám ještě na srdci dvě další věci. Tak je v rychlosti proberem a to je další díl Wolfensteinu. Přemýšlel jsem, že natočím Wolfenstein 9 v budoucnu, ale to jako nevím, no, to se mi do toho se mi moc nechce, protože ta hra není zrovna krátká, no to by bylo zase asi tak na bůh ví kolik dílů. A do těch novějších se taky moc nehrnu a do Wolfensteinu 3D už vůbec. Blade of Agony přemýšlel jsem na Blade of Agony, jenomže kdybych to udělal sérii, tak to bylo na 100 dílů, protože ta hra je strašně dlouhá. A nevím no, takže asi zůstanu u toho Return to Castle Wolfenstein. A poslední věc je to, že jsem zapnul titulky, protože vole, jak jste viděli, moje překladatelské skilly byly velice blbé, protože já němčinu umím fakt jenom z poloviny. Takže jsem zapnul radši titulky, aby jsme tomu všichni rozuměli. A tak, takže jdeme na to už. Nebudem si zdržovat. Mimochodem dělal jsem to trošku rešerš a zjistil jsem, že ta brokovnice, ty animáci a to další je prostě z Xboxové verze. Takže pokud se stane to, že... Ty pičo, to bylo těsný. Jak oni se baví o těch paragánech. Keine Ahnung. Ich denke, wir sollten das besser untersuchen. Mach, was du willst. Ich muss diesen Wachplan in den nächsten 20 Minuten abliefern. Sonst reißt mir der Leutnant den Kopf ab. Dostal. Taky dostal. Výborně, máme to za sebou. Moji se bavil o těch paragánech, který potkáme později. Já teď nevím, jak se to odehrává, tyve, ten čas. Počkej, to mi chceš jako říct, že v té minulé verzi dostaneš garant, vole, a Colta. Když je pravda, že už ho tady máme v sedmou danýho. A teď dostaneme jenom nožnice, what the fuck? My máme 10? Ok, asi s nima budeme házet, no. Zase jsem to trošičku slumil mimochodem, protože furt to není optimální, trošku jsem zase zvýšil brightness, tak chci, aby to bylo optimální, abych byl jak dostatečně slyšet, ale aby ta hra byla dostatečně slyšet. Takže jsem to snížil ještě malinko, pár decibelů, ale nebo moc. Ty tady proletí letadla za chvíli, jak se zanizuje, jo, kolečkem. Jestli mimochodem se na to, že dostanete už na začátku tuhle tu mrchu. Checkpoint. Výborně. Tady je pan Němec, takže nakračíme na něho pomalu. Dobrý. Dostal headshot. To je SS Waffen. Pane. Luger. Tak, teď. Teď se musím podívat z okýnka. Jo, ten kouká do prdele, takže rychle proběhneme. Na tuhle misi teda moc rádo lidí nespomíná, což je pochopitelný, protože ona ta hra... Já nevím, jestli to už je tady vyřešený v těch nových verzích, ale může se tady stát prostě bug, že najednou z ničeho nic, ale se vám bugne ten debil u toho stánku. Tam úplně na konci, no a může se stát prostě... Může se stát, vole, že se vám to bugne a vy to nedohrajete. Nebo tu misi jako takovou.
No, jdeme dalej, podíváme se, co tam je nahoře. No, tam je debil, že jo, to si pamatuju. On by měl vyletět. Jo. Počkej, co je tady potom za úkol, když nemusíte? If infiltrate. Jo. Takže už vlastně... Takže vy... Vlastně de facto... Už nemusíte brát tu zbraň, ale jako chci se tam podívat. Co tam je tak zajímavý, jo. Ty vole! Ještě, že mě neviděl. Ještě, že mě neviděl, to by byl průser. Karabinér, já to savenu rychle. Já nevím, jaký oni mají. Proběhnu to. No, se tam povídaj. Nějaký zásilce nejspíš. Pak by se tam měli povídat o tom, o Deathheadovi. O generálu Deathheadovi. Tak, snad to dáme na první pokus. Jestli ne, vole, tak no, jsem nubo. Hele, hele. Vor circa drei Stunden kam der Wagen eines Generals mit voller Eskorte hier durchgerast. Und nach anderthalb Stunden sind sie wieder weg. Ah, Schädel und seine Leute. Zweifelsfrei eine seiner spontanen Inspektionen. Der ist nicht untätig. Entschuldigen Sie mich kurz, Unteroffizier. Ich muss was Dringendes erledigen. Offizier. Ta Němčina mi do toho fakt strašně sedne. Tak. Pojďte. Výborně. Takže tohle byla nahoře. A máme to za sebou. A je to. Tak, výborně. Zatím se to daří, ale teď přijdete, ta nejhorší část a to je ta na konci. To bude absolutní tento. No, to bude ty... Oho. Amboje. To bude poděl. 50 kal, vole. 45, tak to bude do toho. Jo, aha, vlastně, ono to má stejnou, ono to má střední střelivo jak 1911, ten Delisle. A líbí se mi to, je to takový přátelský, taková sympatická zbraň. Tak. Teď. Zaměříme. A potřebujem si mu tamhle to v tom... No, on tam zrovna blbě stojí ten blbec. A pak ještě tam bude na věži. A tak jak to uděláme? Někdy se třím asi tohle. On se hnul? Nebo se mi to zdálo? Prosím, hni se. Hni se, ty hnuse. Nehne se. Tak co už, zkusíme to takhle. Jo, dobrý. Tak, ty se tři toho debila na věži. Ty vole. Ta fyzika, kámo. Tak, teď se tři toho debila na věži, ten je tamhle. Jo. Tak. Ale no tak, tohle mi nedělej, kámo. Pojď, já to nemám celý den. Ježíš, to je debil. Tak já to aspoň přebiju. Tahle zbraně mimochodem existovala, pro ty, co neví. To je M3 Infrared. Hele, už. Výborně. Tak to bychom měli. Feldkommandantur. Přebijem. Tady musíme pomalinku, protože tady je blbec. Já to nebudu riskovat prostě, nechci to riskovat, že to budeme opakovat. A líbí se mi, že se mění ta uniforma. To je strašně hezký. Hele, Mauser. A do prdele. Pink. Jak mu upadla ta čapica. Tak, výborně. Teď, tady je secret. Takže to uděláme úplně jednoduše. Tady půjdeme ven. Takhle vyskočíme. Jak to udělat? Hlavně aby nás neviděl.
Jo. Tak, teď takhle. Hele, už si tam kráčí. Šup. Šup. Helma. Počkej. To je jako všechno, kde ještě byly nábojem. Jde vidět, že ten Wolfenstein tam má fakt našprtaný, protože se pamatuju, že tam bylo něco navíc, a je co už, no. Snad to vyjde, počkej. Takhle, takhle. Uf. Mimochodem můžete i držet, pro ty, co neví, můžete držet caps lock, takhle ji pomalu, otevřít pomalinku. Pink, a po něm. Tak, teď, zbývá poslední část udělat. Co musíme udělat? Odstřelit tam je to... On se hnul. To prdele! Do prdele, do prdele. To mi neříkej nic prdele. Prosím, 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 prosím. O, dobrý. Tak dobrý, jak to byl jen planý poplach. Výborně. Dostali jsme víno a Helmu a ten debil tam stojí. Vole, co když bude inspekce, uvidíte. Bože, Blaskoviči, ty se nikdy nenaučíš. Tak, teď bude tohleto. Na tohle se docela těším. To je taková akční pasáž. Taková špionská. An das gesamte Personal. V2 Raketentest startet in 5, 4, 3, 2, 1. Ten debil spustil poplach. No jo, no. Hans, Kransteuerung, bitte kommen! Ozví se! No jo, tak už to nemá smysl. Musíme ten Colt? Ty pičo, on je dal lednu ránu! A nezní to, vole, že by byl nějaký jako ostražitý, vole. Takže asi... Bom, bom, bom. Ten, hej, ten, ta 1911 je dost dobrá. Je hodně dobrá. Na to, jako tady, aspoň v této hře, vole, jinak je to hrozně... V realitě je to hrozná zbraně. Papej, papej. Neměl by ten mít Sturmgewehry potom. Já doufám, že jo. Tak, šup. Achtung. Jo, tak ten debil sice spustil poplach na chvíli. Ale vůbec se to nezaupozornilo, vole, takže jsou buď to úplně blbý, anebo hluchý. A nebo obojí. Tak, projdeme se trošku. Na tom Delailu je blbý, že? Pičo. Nazdar. Taký vás zdravím. Tady jsem se nemohl moc trefit kvůli tomu, že se to tak debilně otáčelo. Se vidět takový to vibro otáčení, takový to bylo hrozný. Já jsem vzal karabiner. Piju. Achtung. To jsem já. Cože to říkal? 3 minuten, za 2 minuty. Nebo nějak tak. Teď je skropím. Blbečci. Ty jo, tohle by měl zahrát zase agro na streamu potom někdy, tu novou verzi, protože mně se líbí ta nová verze. Ale pokud tady jsou ty nový... Hlalala. Dobře vám tak. Jestli tady budou ty nový animáci, tak by tady měl být technicky ještě jeden nový animák a na to se vůbec netěším. Ale prd. Tak, teď vás všechny skropím. Otevřete bránu!
Headshot. Jedna minuta. Ne. Žádnou jinou minutu, už nic nebude. Papa. Tak, mějte se fanfárově. Vetřelec, vetřelec. No je fakt škoda, že už je to nezabíjí na jednu ránu, protože ono originálně to zabíjel na jednu ránu jak nic. To co řekl ty kriple. Ten taky dostal. Je zajímavé, že on se držel zpátky. Chytrý nácek. Jak to, že tady nemají ty šturmgewehry? No nemají. To je divný. Ne! Ty svíňo. Tak, tak. Jo, je tak po másle. Tak. Papa. No, jde to, jde to. Los, los. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty. Ty to nějak myslej vážně. Ne, já nabijím, počkej, nabijím. Ty je tady jak nasraných. A tak chápu, je to raketová základna, tady musí to nějak operovat, vole. Jo, tady je tlačítko. Morně. Otevři. Bum bum. Bum bum. Oh. Jo, ty animace jsou hodně dobrý. A tady je ještě jeden. Pane. Špéfoja. A oni tam budou dole, ani seru. Pink. Nebude, nebude, nebude. Jo, mám to. Panzerfaust jsem dostal. Fakt jo. A Panzerfaust, je pravda, že Panzerfaust tady je už, tyhle týmy si další. Ty vole, 6 minut, tak to je nic. Ty vole, toho možná udělám dneska dokonce i víc. Jako takhle, chtěl bych udělat tohle. Pak ještě tu raketovou, to letiště, raketu tak už máme. To letiště udělat a... No a pak uvidím, jak to bude s časem, protože pak už v tom Kuglštádu a vlastně tam ještě nějaká ta mezisekce, vole, v té Maltě, takže... A nevím, jestli to tam bude nebo ne, uvidíme, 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 všecko uvidíme. Tak, díváme se, co tady je, vole. No! Výborně. No, tomu Magrulovi kouká jsem na ně zase jak streamoval, nebo jak streamoval, to je ten jeho záznam, jak streamoval. Ty vole. Co? Co to je? To se děláš srandík, ne? Jak to, že to nemůžu drefit? No jo, tak to musím dělat manuálně. Škoda, že tam mají ty šturmgewehry. Počkej. Ah! Pejsku, ne, nech toho. Jo, máme gewehr, vlastně jsem si to teď uvědomil. Tak, potom tady budou debilové, tamhle na té cestě. Jo. Jo, gewehr mám rád. Ty animace jsou fakt super, já si nemůžu prostě pomoct na... Já nad tím ty vole budu anonovat ještě vole po zbytek celé série. Engrici je 4, tak pojď do mě. Za chvilku se objeví, nebojte se nic, a nebojte, mezi tím si dejte třeba cigárko, nebo něco. Hlalalala, už jdou, už jdou. Hlalala. A už jim uviděli. Se zastavili všichni najednou, vole. Dobře vám tak, debilci. Ty vole. Ty vole, a co to je zase ten aim? Jak tam sedí, vole? Hej, co to? Vidíte to, kam to trefuju?
Do krku jsem ho trefil asi. Ne! To je čurák, viděli jste to? Ah! OK, to jsem nečekal. OK. Co to je, do píči, to, ten blasko míří, ty vole, jak úplný idiot. Trefím se. Aha, já jsem asi rozmáznul předtím. Ty vole. Jako neříkám nic, ale ten blasko míří jak úplný retard. Ty vole. Ten v originálu je přesnější. Ono se zastavilo o mrtvolu, chápete to, ty vole? Jojda. Zalé zase zpátky. Oficír skurvenej. Ne, nech mě. Ej, skůr, nech toho, nezabij mě. Já tě nechci taky zabíjet. Co tam tancuješ? Ty myslíš, že jsi někde na diskotéce, ty hajzle? Tam, ježiš, tam jsou další. Ne, nech toho, hro. Já nechci zabíjet pejsky. Bum, aha, on nemá náboje. Zabíjej. Ty vole. A nevím, jestli mi to zdá, ale... Hej tak, vole, jsi nesmrtelný nebo co? Obvaz. Lékovička, výborně, to beru. Já nevím, jestli jich tady víc, nebo jestli to je můj pocit. A hlavně, jak ta obtížnost se dělá agresivnější, ni. Bobečci. Vole, škoda, že nejdu rozmašírovat. Že to není třeba brutálnější, jako v těch nových Wolfech. Dobrý. Aha, tak oni byli... Jo, tak oni jak jsou agresivnější, tak oni se všichni naskupí na jednom místě. Jasně, to dává smysl. Tady nic? Jo, počkej. Jo! 1911. Vyzkoušíme, proč ne? Tohle už je docela tuhá mise. Špéf... Upadl. Uklouzil v holínkách, kokot. Ale jo, jde to. Jako rozhodně jsou silnější, než bývali v tom, než v originále, nebo aspoň mi to tak připadá. Tak, přebiju. Ty vole. Fakt si dali práci s tím modem a já to miluju. Přesně proto dneska hraju pořád staré hry, protože do nich je miliarda modů. A fakt to potom vypadá hezky. Výborně, nábojky Panzerfaust. Pancéřová pěst. Tady potom budou debilci na schodech, já si to pamatuju. Dynamite, to bude italsky! Kriple. Je tady? Ty vole, hej, kolik vás tady je? Já si nepamatuju, že tady byli 3 nebo 4. Co to? Netancuj, vole, na těch schodech. Rozbij si tlamu. Musí se mě rozbil. Pěkný. Tady je zlato. Všecko berem. Jo, stále to musíte odpalit. Můžu mít na to tento, nemůžu. Jej tady ale jak sraček. To si fakt nepamatuju, já si myslím, že to dělá ten mod. Tak jo. Šup. Jedeme. Se schováme. Takhle hezký to nebylo, v originále. Jo. Geber jede. Takhle hádečko by to taky nevypadalo. Jo, ten mod dělá všecko. Všecko, co potřebujete. I kriple. Ještě nikdo tady chce, vole, proti mě jít? No, zajímavé mapy. Tam to nejde, myslím, že. Jo, počkej, jde, tak to jsme zase zpátky. Jdeme sem.
Jež počkej, tady je něco. Jo, to je ono. Co to jsem odpálil, já nevím co, ale... jsem odpálil servery Minecraftové, nebo co to je. Flag checky, výborně. No tohle to je ty poslední mise, jak dlouho vůbec nahrávám. To jede strašně rychle dneska a já jsem s tím spokojený celkem. Tak uvidíme. Jo, tak zkontroluju, jak jsme na tom s časem. Ani ne půl hodiny. Dobrý. No pak to máme. Trošku tady budeme odstřelovat. Ten je dole. Debílek si tam, vole, kouká do dalekohledu. Do binokuláru. Tamhle ještě, tamhle dole. Pink. Přebiju. Tam je další kokot. Dobrý. Tak to prdne, šoukne to a je to. Žádný nácek neexistuje. Oni spustili poplach? Jak to, že spustili poplach? Kdo mě viděl? Já jsem použil pšoukando. Asi nějaký debil. Hele, hele, koukejte, tamhle. To je svin... On se... Ne, počkej, počkej, počkej. Au! Jau! Co to? Který z vás má ostřelovačku? To jsem se trefil, ty vole. Borec na Entou, fakt že jo. No nic, pak se s ním poradíme. Tak, tak, tak. Šup, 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 všecko vezmi. Já víc nemůžu, tak vezmem gewehr. No, chtěl si do toho kopnout, co? Tak pojď. A zase mají jináčí uniformy, oni mají na všech... Tohle to je luft... Co to bylo za zvuk? Oni mají na všechno jiné uniformy, tohle to je, myslím, že to Luftwaffe, vole. Luftwaffe, ty měli modré uniformy. Nazdar, přišel jsi mě navštívit, ty taky. A vy také. Kolik vás tam ještě je? Ty vole! Kolik vás vyšlo na návštěvu, ty vole, tolik čaje nemám. Trefa. Druhá trefa. Ty vole. Ty si... Ne ten druhej. Ty uniformy jsou hezký, ale... Ježiš, ty vole. To je roztomilý tohle. Ach jo. Ale jsou fakt agresivnější, jde to vidět. Protože oni nekempují na jednom místě jako v originále. Teď už jsou takový daleko víc agresivnější. Já nevím, jestli to je tou obtížností nebo... Tu je nějaké raketen, vole. Raketenwerfer. Tak, tady budou totok. A nic víc tady asi není. Možná ještě něco v tom druhém hangáru. Rychle se podíváme. Již tohle mi připomíná Project IGI. Project EG, jak jsme tomu říkali. Project EG. To byla taky dobrá hra, ale byla těžká, jak debil. Ještě jeden. Šup. O! Pardon, nemám nabito. Jak to nabíjí přes ty pásky. Mě to připomíná... Připomnělo mi to World War 2, kde jste dělali úplně to samý, že jste nabíjeli přes pásky, přes skoup. Jo, World War 2, to už je taky, to je pravěká historie. Kolik? 7 let asi? To je, rozhodně to bylo lepší než Vanguard, ale všecko je lepší než Vanguard. Ten si tady kráč, ty vole. Jak se... Ty hajzel, před mnou se neschováš. Tak, co bude tady? Něco ještě extra? Už asi nic. Já se rychle ještě podívám sem nahoru. Tady nic není. No nic, tak jdeme dál, ale jde to fakt rychle, to se mi líbí. To se mi páčí. Je to hezky vymodelované hlavně, na tu dobu. Ty Project IGI, ty, teď se mi to nasadilo do hlavy. Jož! Kde ty ses tady vzal? Blasko, míš! Ty vole. Úplně negramot.
Já nevím, odkud se furt ale berou. To je nemožno. Ty vole, to je úplně neskutečný. Tady je tak miliarda. Nepamatuju si, že by tady bylo tolik, ale tak asi je pravda, že... Počkej, uděláme to jednoduše. To je to, odskakol jak hopse koule. Teď už. Dobrý. Ohre, to jsem trošku nadmířil, ale tak víte co. Ale aspoň, že mě to netrefilo. A hlavně, že jsem trefil ten druhej. To je podstatný. Ty vole, tam zase další! To snad nemyslíte vážně, počkej, tak to jdeme jednoduše. Hop! Vy máte takový štěstí. Au! Naval mi ten gewehr. Jo, ten gewehr je dobrý. Ale furt mě mrzí ten Sturmgewehr, že tady není. Tak, tady bude debil s Wanderfaustem někde. A už asi vidím. To bude asi on. Ne, až tamhle ten. Jo, to je on. Ajaj, debil na střeše. Počkej. Au! Tyve, ten... To jsou strašný imboty s těma karabinerama. Ne, prosím, pejsky, ne. Naboje! Ale tak jako dává to smysl, protože vole, ty přibyly skoro ve všech hrách, kromě 29. Možná dokonce i v tom Castle of Wolfensteinu. Ježiš, to bych asi kecal. Ale vím, že ve Wolfenstein 3D, tak tam byly určitě. O čo by tam asi bylo přižrádlo, ty vole. A, vidím tě. Hup, dostal. Ty vole. To jsou strašný kurvy. Já tě vidím nožičky. Je radši vole odešel. A jako jsou chytrý vole, oni se nezdají, oni jsou strašně chytrý. Kurvo, jedna špatná. Do prdele. Za chvilku přijdu ty paragáni a já to nechci. Haló? Nein, bitte schießen Sie nicht. No tak, mluv. Nebo staneš. Der Hebel auf der rechten Seite öffnet die Tore. Er ist schon lange defekt. Sie müssen rüber zum manuellen Öffner. Drüben unter der Tür vom Tower. Dort finden Sie eine Kurbel. Sie müssen sie oft drehen. Aber die Türen gehen dann ab. Lassen Sie mich bitte gehen. Mehr weiß ich wirklich nicht. Na ja. Debile. Nočkej, lékozičku si vemu. A kdyby něco, tak mám pořád ten obvaz. Takže jako... Jo, oni za chvilku se přijdou tady z toho. Já se připravím gewehr. No. Jo, tady je palivo, koukám. Dobré. Začneme tankovat. Tak, teď se to bude tankovat a my jdeme nahoru. Jo, ty máš štěstí, že mám dobrý aim. Jak vždycky ve třech ale, nebo vícero. No, jako nejsou blbý, no. A už to začíná. Tak, trošku si pohrajeme. To je co, vole. Tak, tady je první paragán. Upadla mu hlavice. A přilbice. Tak, ukaž. No je FGčko. To je brzký model, koukám.
ten starší vypadá trošku tlustějíc. Ale jo, vypadá to hezky. Tak to potom zkusíme na ty paragány. Oni teď budou vůbec tak někde dole. A na tohle se docela těším. Pápej. Kreténe. Tak. Otevřeme. Dobrý. Tyhle ty animace, fakt se jim povedly. Jsem za to fakt rád, že oni obživili ty staré animace. To, že vole, ty staré animace už jsou, jako jsou dobový, jsou na svoji dobu celkem dobrý, dejme tomu. A ikonický, ale prostě problém je v tom, že už nevypadají tak dobře na dnešní dobu. Jo, yeah, sorry. Já jsem slíbil, že ho nechám žít, no jo, no. Tak co? Já jsem zareagoval, zabil jsem toho chudáka, bohužel. No jo, no. Sorry, mrzí mě to. Ty vole! Mě se to naskakování, vole, v těch starých hrách. Když vás trefí, vole. To si myslím, že o tom jsem mluvil v kod dvojce, když jsem ji hrál. Že to nadskakování prostě vždycky, když vás trefí, tak tch, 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 tch. A pak se zkuste trefit. Všecko je v Richtigu. Tak jdeme na to, máme to za sebou. A teď bude ještě cutscena, no. Tak, a je to. Leď! Blazkowicz touched down with the Cobra in Malta about 6 hours ago. In one piece, I assume? Yes, sir. Advanced Aeronautics is en route to Malta now. Excellent. Now, I've read your report, Jack. Tell me what you make of this Operation Resurrection that Jerry's is so hot about. Well, sir, this is the second time that name has cropped up. First at the dig, and then at the rocket base. It is unquestionably the link between Death's Head and the paranormal group. Anything else? I'm afraid not, sir. We still need more information. And what would you suggest? We go to the source. And by that, I mean we shadow Death's Head himself. And we do it right in his own backyard. I take it you're referring to the secret weapons facility near Kugelstadt. Exactly. Interesting proposition. You know, for months we've been trying to infiltrate that facility and have had no luck at all. I'm aware of that, sir. And are you also aware that Kugelstadt itself has been undergoing intense Allied bombing raids for the past 48 hours? Yes, sir. In fact, I was counting on that diversion to help tip the scales in our favor. What you probably don't know is that our Kreisau friends in the area have recently reported the existence of a high-level scientist from the weapons facility who wishes to defect and is desperately seeking asylum. I imagine he could supply us with some very useful facts. Indeed. All right. Well, this is what we're going to do. We send Agent Blazkowicz in to link up with the Kreisau group outside of Kugelstadt. They have means for getting him inside the weapons facility, and he can assist them as necessary in order to get this scientist out of there and back in our hands. And then? Well, and then we have him play the Bloodhound. Follow the scent. No. Takže nás posílí do toho bombardovaného města Kugelstadt, což bude zajímavý. Tam to bude docela už ostrý, protože my půjdeme jít přes to město. Pak půjdeme do té továrny. A tam odsud potom půjdeme do toho podzemního komplexu a to bude něco, ty vole. Nevím, jestli půjdeme teda na tu Maltu ještě předtím, protože jako mohlo bych vám aspoň ukázat, co jsem se z toho všechno dozvěděl. A už tam nevím, jak už toho to natáčíme. Musím se na to rychle podívat. Já se to teda hodlává číst. Tože vole, to je ten IDTech engine. Ty vole. Ukaž?
Kde to jsme? My jsme zase na té Maltě, že ano? Jo, jsme zase zpátky na Maltě. Výborně. Tady vidíte, jak krásně to město vypadá. Mimochodem, tady je taková krásná věcička. No, tady jsme my. Jsme fešák. Uvodu, jde spavnul hajzl. Jo, jde. Taková krásná věcička. Tady se dá zapnout rádio. Tady máme naši výbavu. Když použijete postel, tak vy se můžete dostat do noční můry, něco jako ve Wolfensteinovi New Order. Hned předvedu. Počkej. Aha. Aha, takže tentokrát to už nefunguje. Já jsem to zkoušel předtím a asi to fungovalo jenom v tom, no. No, takže bohužel, takže vám to bohužel neukážu. Ale jako, tam ale to vypadá moc hezky, tam jde nějaký blbeček. Oh, hey, Captain. I just lost something very important to me. Should be somewhere here. Don't worry, I got it. You can go. Co? Co se ztratilo? A co jsi ztratil, vole? On řekl něco, ale neřekl co? V čem jsem jako koukat? Nebo jako, no, to je asi jedno. Tady máme. No. Tady máme, vole, bar, tam vidíte ty flašky. Je to hezky udělané. A podíváme se ještě do toho. Podíváme se ještě po cestě do headquarters. Je tady i tam, je tady i lékárna. Ale nejdřív, ještě nejdřív, já se nejdřív podívám, jaký čas. 44, dobře, tak to proběhneme jenom rychlosti. Počkej, tohle tady předtím nebylo. No, tohle je hezká část, to jsem teda ještě neviděl. Nebo si to nepamatuju, protože moje paměť, vole, je nefunkční. Tady je lékárna. Dobrý den. Můžu dostat... Kapitány? Můžu dostat nějaký obaz nebo něco? Asi ne. Co je tohle? To je velice sus. Aha, jo, to je to lino, tak nic. A tady je muzeum. Jenom musím najít rychlosti. Jo, tamhle. Jasně, co tady? South District, jo. Sem půjdete a tady je muzeum, prosím, pěkně. Tady nevím, jestli to jde otevřít, ale nejde asi. Tak. Dobrý den. Tak, a tady je ta díka, co jsme sebrali, tady jsou zlaté cihly, tady je asi model, tady je model Kobry. Tady je Churchill. Churchillové. Jmenuje se tak, že? Já jsem to zapomněl to jméno. No, zlaté cihličky, zlaté tento a křišťálová lebka. Kde ta je? Tu odebrali. Asi jo. Ale bývala tady. Minule. No jo, no, co se dá dělat. Tak teď půjdeme do headquarters, vyslechneme si briefing. Půjdeme do té rozbrojírny. A půjdeme na misi. A tam to ukončíme. Protože už to celkem nahráme dlouho. Někdo hraje Warhammer Darktide. Tak. Pane? Captain, congratulations on your last mission. Landing the Cobra sure wasn't easy. Our specialists already studied and disassembled it. This can sure turn the tides of war in our favor, or at least prevent it from turning in the favor of the Germans. Now to more pressing matters. Chrysler Circle members in Kugelstadt are trying to escort one of the German defectors out of the country. Your task is to help them out and find an entrance to the secret weapons facility. The city itself is currently under Allied bombing raids. You could use it as a diversion. I think that's all. OSA Transport is waiting for you at the airfield. Okay, tak já si vezmu tady informace a naskladnou. Tak, a teď jdeme sem. Jo, je to pěkně vymodelovaný. Ten Al-Rashid, nebo jak se to jmenovalo, to je fakt jenom na Xboxu. Jestli to tady bude, to nevím, možná to je i v nějakém modu, co si můžete stáhnout.
Hey, VJ. I'm kinda busy right now. Colonel suddenly ordered me to make an inventory of all weapons. The equipment you want is right here. Okay. It should fit the medium-range firefights you could expect in the bomb city streets. Dobře. Okay, everything seems to be in order. Tak jo, tak se měj. Já nevím, jestli Walters je vole z nějakých těch dalších her. Nebo z Bill Wagony, nevím. Kolik tady toho pro boha je. No, uvidím. Teď se mi to fakt rád nechce. Necháme to načíst, podíváme se, co máme za zbraně, aby jsme se měli na co těšit. No a pak to ukončíme. Jakože baví mě to, ale chci to mít jako v nějaké míře. A stejně teď už jsme tak, ty vole, v půlce. Je to fakt jako rychlý. Třetí část a už jsme v půlce. Uvidíme, co tam dali za hračičky. Tak jsme tady. Ó, my máme 1919. On to je nějaký Němec. Das Kaiserauer Ausgrabungsteam vor uns berichtet, dass sich eine Panzergrenadiereinheit mit 6 Mann im nächsten Block versteckt. Sie müssen sie alle eliminieren. No, jasně no. Co máme 1919? Smoke granát. Oh, máme Browning Auto 5. Ukaž, jak to střílí. Ohohoho. Jo, toto je parádička. Dal nám ještě něco? Ty vole, Johnson? To bylo používáno v Pacifiku. Nebo většinou v Pacifiku. Ty vole, ty animace jsou super. Super, ty vole, jsme vyzbrojení. A nemám pouze ten garant. Nebo vole, ty další zbraně, no to uvidíme ještě. Každopádně, mě páni, já se těším na další část. Doufám, že ta sledovanost aspoň trošku stoupne, protože je to motivace pro mě a i pro mého kolegu Daniela YouTubera. Je to, velice si toho vážíme, když nám dáte nějakou další podporu. Prosím, zanechte komentíček, odebíříček a lajkíček. A vám to podporu na další natáčení. Takže ahoj, uvidím se příště a staroživským brnům záda.